Cyklokrosový seriál pokračoval dalším závodem 16. listopadu v Holých Vrších u Mladé Boleslavy. Mezi juniory zajel standard podle svých možností Daniel Majer a obsadil 17. místo. V elite kategorii s přehledem zvítězil Vojtěch Nipl před Michálem Borošem a otočili si pořadí z Hlinska. Třetí se umístil opět Tomáš Paprstka. Hlinečtí cyklokrosaři měli tentokrát hned dva jezdce v elitní desítce. Filip Adel zopakoval umístění z Hlinska a obsadil 9. příčku. Hned za ním dojel do cíle jeho týmový kolega Karel Svrčina. Karel přestoupil na podzim z kategorie juniorů, proto je jeho 10. místo výborné umístění. O týden později startovali závodníci klubu cyklistiky Hlinsko na závodě první kategorie ve švýcarském Hitnau. Tento závod se jel ve velmi nepříjemných podmínkách, které byly na hranici regulérnosti. Při teplotě kolem bodu mrazu sbor rozhodčích dlouho rozhodoval, jestli start vůbec povolí. V těchto extrémních podmínkách zvítězil Ital Enrico Francoi před svým krajanem Brianem Falaši. Třetí skončil Švýcar Lukas Flickiger. Karel Svačina jako hodně dalších jezdců při závodě totálně prochladl a závod nedokončil. Filip Adel obsadil 20. místo.